Ahoj, tady Honza. Čau, tady Markéta. Vítejte u naší show. Ahoj, tady Honza. Čau, tady Markéta. Vítejte u naší 3 v 1 challenge. Ahoj, tady Honza. Čau, tady Markéta. Vítejte u naší 3 v 1... Jaj! Ahoj, tady Honza. Čau, tady Markéta. Ty vole. Ahoj, tady Markéta. Ahoj, tady Honza. Vítejte u naší 3 v 1 challenge. A začneme první challenge. Zkus mě rozesmát. Tahle challenge spočívá v tom, že já se napiju vody a Honza se mě během 30 sekund bude snažit rozesmát. Pokud se mu to podaří a já tu vodu vyprsknu, má bod, pokud ne, mám bod já. Tak jdeme na to. Čaje, hej! Prosím tě, ty jsi šla tam do krabu, kradla si tam něco, že jo? Mě řekla ona, že si ukradla ponožky. Že si ukradla to, jak se to jmenuje, ty pokakary kalhotky. Pum. Ty jsi se mnou má přišla. Stop. Tak, a teď jdu já. Nevyprskneš to na mě, že ne? Ty bys to na mě vyprsknul, ale no. Dívej, jak jdi mu nos drama. Dívej. Aj, ušima umím. Očima umím. Tady dle, dívej, nozdry, prstínek si tam, hodinky si tam dám. Tady dívej, koukej. Nic, ne. Hugačaga, hugačaga, nic. Můžu tě vylechtat? Mám to? Skoro. Teď je odveta, takže zatím je to 0-1. Markéta, pro mne. Markéta. Tak se snaž, jo? Vítězí zatím. Prdnu si, jo. Počkej. Já nevím. Počkej, já tě musím rozesmát. To není možný. To je fakt... To je těžký. Stále je stav 0-1. A já se to pokusím zvýšit na 2-0, takže Honziko napíšte. Umíš prdět na podpaží? Ne, je to nejde, prdět vůbec. Počkej na druhou stranu. A počkej, ještě koleno. Nejde, nejde. Ne, ne, prdět. Ještě na kačmrdu můžu zkazit, prdět. Vyprsknu, vyprsknu! Já jsem vyhrála challenge, která se jmenuje Zkus mě rozesmát, takže teďka je to na tobě, pokračujeme s challenge s názvem 7 sekund. Tato challenge spočívá v tom, že vlastně já třeba musím splnit nějaký úkol během 7 sekund. No a ten, kdo na konci prohraje, tak ten vypije syrové vajíčko. Tak já udělám všechno pro to, abych vyhrál. Tady mám pro tebe takový úkol, tady máš papír a tušku, zakryju ti oči a musíš poslepu nakreslit svoji mámu, tátu, sebe a bráchu. Za 7 sekund. Můžu? Jo. Kde je ten papír? Bláho, tak to ne. Tak jo, takže 3, 2, 1, jedem. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jedna. Co jsem nakreslila? Náhodou? Jo, jako dobrý. Jo, ale jste tam všichni. Plešatý trošku. Já mám pro tebe taky super úkol. Máš během 7 sekund rozsvítit všechny světla, co tady v tom bytě máš. 7, 6, 5, 4, 3,
Během 7 sekund musíš otevřít okno a vynadat bezdůvodně lidem z okna. Ale hodně nahlas, hodně. Něco si vymyslím, musíš jim prostě vynadat a vylít na ně svůj vztah. Jedna. Nesnáším vás! Pardon, pane, ale musím to přijít, mám tady úkol, který je horší. To byl člověk normálně, ten spadl ze třechy málec. Mám pro tebe úkol, že během 7 sekund si musíš nalakovat aspoň 2 nebo 3 prsty na levé ruce. OK, dobře. Dáš to? Dobrý. Takže 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Krásně to máš. Vůbec to je jako normálně na manikuru půjdu v tom. Vyjmenuji během 7 sekund anglickou abecedu. Takže... Ježiši Kriste. Jdeme na to. Takže 7, A, B, C, D, E, F, G, J, K, L, M, O, B, B, L, M, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, O, B, kurňa. Bláho. Tak to je, to z mě dostal. To bych možná českou dala, ale anglickou teda. Protože já chci, aby si přivolal během 7 sekund výtah. Nemusí dojet ten výtah, ale prostě, aby si to sprintnul přes... Zavolal a vrátil se zpátky. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes! Mám pro tebe úkol. A spočívá v tom, že mi musí zaspívat mashup ze 3 songů od Lucie Bílý. 7, kdo 6, to řek, snad ne 5, já, asi 4, já. 3, 2, trouba, láska, trouba, syčí, strouby ven, kurník, šopa. To se nedá. Pěkná potvora, protože já vím, že máš strašně moc známých a velkou rodinu, takže prosím tě, během 7 sekund vyjmenuj bratrance, sestřenice, babičky, dědečky. Jestli znáš aspoň začáteční písmena, můžeš si to zkrátit tím, ale máš na to 7 sekund, no? Ty krás. 7, 6. To se nedá, to se nedá. 3, 2, nikomu, 1, 0. Neřek ani mamku, taťku, nic. Je to vyrovnaný, je to 4-4 a jdeme na další úkol. A jelikož doma nemám takový ty klasický holčičí odličovací věci, tak tady mám pro tebe aspoň toaleťák. Děkuji ti. A krém. A ty se musíš během 7 sekund odlíčit. To se posmolujeme. Takže 3, 2, 1, teď 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Dobrý, jsem dneska. To vůbec nešlo na rozenku. Dobrý, jsi dneska. Zatím vedu, takže Honziku, ty máš za úkol teďka touhle žiletkou si vyholit na kterékoliv noze chceš prostě nějaký prostor, aby to vidělo, že to je fakt jako vyholené. Takže co nejvíc prostě to musíš dát během 7 sekund. Já tě zabiju. No dobrý. 2, 1, teď! 7, 6, 5, 4, 3. To si děláš srandu, ne? Dívejte, prostě tady, tady. Tak je to vyrovnané, je to 5-5, je to remíza, takže vejce nikdo pít nebude. To je pravda, ura. Ale teďka je vaším úkolem, my dáme na Facebook takovou výzvu, abyste nám napsali, co teda za tu remízu máme udělat a počkejte si na to do konce videa, protože tam uvidíte, co teda vlastně jste nám vybrali. Tahle challenge spočívá v tom, že budeme na otázky odpovídat buď to ano, nebo ne. Šli jste někdy ve stejný den na rande, ale po každý s někým jiným? Ve stejný den? Ne. Jako
Já. Kecáš. To byl fakt, ne? Nikdy jsem nic neukradl. Asi jo, ale nebylo to to. Omylem, třeba jsem něco vzala třeba zapalovač. No jasně. No, zapalovače krade moc ráda. Použili jste někdy něčí cizí zubní kartáček, aniž byste mu to řekli? Ty taky, jo. Stalo se vám někdy, že jste zapomněli jméno člověka, s kterým jste byli zrovna na rande? Ne. Já jo. Bohužel, bohužel hned ten první den. Pochválili jste kamarádce oblečení i její nový vlasy, aniž byste jí pak řekli pravdu, že to bylo hrozný? Bohužel pro mě, ale ona z toho měla takovou radost. Ano. Tak jsem jich to nechal. Lezli jste si navzájem vy dva někdy na nervy? Ne. Já teda ne. No. Teda jako ty mě, ne? Teda. No ty mě taky ne. Šli jste někdy na rande s někým, i když jste zrovna měli vztah? To by bylo podvádění, takže ne? No tak jasně, nečeliče. Ne. Dělali jste někdy sex po telefonu? Ne. Honzo! I přes webku. Dobrý, jdeme dál. Utekli jste někdy z restaurace či klubu bez placení? Ne. No. Ne, určitě. Já tak jakože ne, ano. Ne, ano. To jsem byla ne? Jako, byla jsem třeba jako hodně to. Jo, jakože. Napojitelná, prostě jsem odešla a neplatila, no. Ale vyrovnala jsem účty na druhý den, tak to je zase to ne. To je zase něco. Utekli jste někdy z rande? Jo. Ne. Já. Já jsem hodná. Já to vydržím a přetrpím. Ten člověk byl strašnej, ty. Udělali jste někdy nahatý selfiečko? Jako úplně, úplně? Ne. Ty jsi sexuální úplně nějaký, ty. No to, já nevím, já jsem se chtěl vidět nahatý na fotce. No sebe, určitě. A nikomu jsem to ale neposílal. Byli jste někdy opilí už dopoledne? Dopoledne? Asi jo. Asi jo. Jo, no. Poslali jste někdy nemravnou SMSku špatný osobě? Nemravnou špatné osobě to ne. Ne? Spíš takovou nadávací. Já bych jako spětla jsem se, ale ne teda nemravně. Jsem měl hrozný nervy, si pamatuju. A psal jsem tam hrozně zprostě, jakože úplně prostě, hrozně moc. A poslal jsem to prostě člověku, který byl úplně nejhodnější na světě. A závěrečná otázka. Lhali jste u některé z těchto otázek? Lhali jste u některé z těchto otázek? Ne. A lžete i teďka? Nebo ne? Ne. Markéto. Normálně včera jsem byl ze sestřenicí a její bratranec, tak toho teta normálně mě říkala na koncertě, že tě potkala v náchodě, když si tam zpívala, vystupovala. Počkej, tak na to se napíš. No napíš se, počkej, já tady ještě zapálím další, protože toho máme tady hodně. Ahoj, jsem Markéta Konvičková, sestřenica. Proč se mě děláš srandu čaje? Tak co ti je? Dej si cigaretu radši. Tyka nemůžu. Jak to, že nemůžeš, Honziku? Jsem vykouřela karton. Karton? To ne! Hele, nezaspíváme si něco, Honzo? Třeba bloudím. A já bloudím. Okay. Včera jsme na to cvičovali s Roma Boys novou písničku. Ve světě, kde zabloudím se. Rendo.
Miluji tě. Já doufám, že jste pochopili, že jsme si vyměnili role, protože to přesně jste nám vybrali na našem Facebooku. Já jsem byla Honza, tohle je Markéta. Nejsme, tak nějak, jak to říct, nejsme alkoholici, nejsme kuřáci. Ale prostě to máme rádi. Ale máme to rádi, takže budeme se na vás těšit. Už za týden vychází náš nový duet, který se jmenuje Toužím. A já doufám, že se vám to bude líbit, protože my se na to těšíme moc. Ha ha ha.